zmocnila. Jelikož při zhlédnutí naše basa nevydržela, začala hekat numera jedna, hňukat, falešně hrála a nakonec nám chudinka basinka zemřela. Je mrtvá, nehraje. Takže proto upozorňuji, že toto vystoupení není vhodné pro osoby se slabým srdečním plakem. Ano. Nekecíte mi do a slabší povahy a prolity se sklonem k vyšší agresivitě, samozřejmě. Takže začněme terapii číslo jedna. Jako první vystoupí chlapecká skupina Kurvetik s dívčí skupinou Čurky. Yeah.
Vážení páni a dámové, až z daleké země za velkou vodou, za velkým oceánem, k nám přijel, zavítal velký kouzelník, mák a čaroděj. Proto přivítejme velkého čaroděje, Máte mi přece vyné, pane Ježí, a vyné, že jo.
přivítejme duo Harašnice.
abys měl pořádný svalý. Takže zkus to zase někdy příště. Naschledanou. A nyní bude vystoupení opět taneční. Vystoupí nám skupina, řekl bych takových těch, co já vím, říkají si Zumba Besi, tak to asi bude něco o bezpečnosti silničního provozu. Prosím, Zumba Besi! Zajímá, když vidím basu, zeptám
chlapci z vás, kudýma polezete, když v ní není žádná urna, fučitko, žádná díra v ní není? Nebo se bude propítat mezi strunama? Jak je to s vámi? Jo, není basa jako basa. Tak prosím asistentku, ať donese rekvizitu. Ježkovi játra ledvím vítajou s duchem. To bude císařovský masakr motorového pilu. Ale přátelé, teď bude něco. Teď nás čeká poslední tanec sezóny. A vlastně i dnešního vystoupení. Ale víte, vždycky jsem to tančil já, ale dneska mi to někdo zakázal. Takže to bude tančit někdo jiný. No a co ty tady děláš? Já jsem přinesla zelí. Baby nebude nosit zelí, baby bude tancovat. Thank you.
se připravili. Takže doufám, že se vám vystoupení líbila. A sami posuďte, jestli měla masa důvod, kvůli tomu to zemřít. Já si myslím, že ne. Markita!